všichni, vítám vás u 17. dílu, 17. je to. A jak vidíte, my už máme tady ráno. Situace je taková, že já jsem vlastně dohnojil, nebo teda vypotřeboval jsem všechen hnůj, který jsme měli, takže když se kouknu na statistiku, tak máme, jo. Hnůj jsem úplně vypotřeboval, takže teď se ještě v rychlosti, než to všechno aspoň obkecám, teď si ještě v rychlosti doplníme opět bioplenku jako vždycky, jako v každé epizodě. Ty vole, no mi to tady kýdá hnůj na nakládač. Ne, nekýdá, to kýdá vedle. OK. Tak, my si doplníme tu bioplenku rychle a dneska toho budeme mít hodně, protože dneska bych potřeboval za prvé tu bioplinku doplnit, potom koupíme si ten fekal. Já jsem si ho zkoušel mimo kameru a vypadá to, jako neskoušel jsem si ho naplnit a vyzkoušet ten rozptyl a takové věci, to jsem ještě nestihl. Ale díval jsem se akorát, jak vypadá, jestli vůbec funguje a tak dále a tak dále. Měl by ve všem fungovat. Takže tohle si všechno uděláme a potom na konci dílu bych si chtěl, jo, já tam mám ten hnůj, ještě zbytek hnoje naložený, sakra, tak to je potřeba, kolik tam je, 2500, to je škoda, že to už jsem na konci, ještě nejsem na konci, aha, já si ještě, to je škoda to dávat do toho rozmetadla, protože tam nechtěl bych, aby se s tím něco stalo. Takže raději to šoupneme zpátky na hnojiště. Tak aby, opatrně. Jinak jako s těmi, kolik toho bylo, 56 tisíc litrů hnoje, tak to mi vystačilo na půlku toho velkého pole, což je fajn, jakože. Takže dá se říct, že možná záleží, jaká bude ta rychlost. Ta rychlost vlastně toho fekalu, jak rychle bude ubývat ta močůvka. A každopádně močůvky by mělo být více, že? Jak když se podívám tady, my máme nějakých 45 000 litrů od krav v kravině. A když se kouknu tady na bioplinku, tak tam si myslím, že by mohlo být hodně, protože bioplinku využíváme stále. Jo, moment, co dělám? F1. No jasně, 100 000. 100 000 a... A ještě k tomu teď doplníme bioplenku, takže tam zase pomaličku začne něco přibývat. OK, takže ty krávy, to už je takový jako... Teoreticky ty krávy ani na nic moc nepotřebujeme. Ještě bych mohl teda vyzkoušet, jestli... Já vím, že jsem na začátku říkal, že se mi zdálo, že přibývá rychle toho, ten hnůj, ale... My bychom mohli potom vyzkoušet tu krmnou směs. Každopádně, myslím, že jsem to říkal minule, ale krmnou směs... Budeme zkoušet teprve, až bude ten krmný vůz samojízdny a já ho ještě teď, i když na něho máme, tak já si ho ještě teď nechci kupovat, protože nevím, jak na tom budeme s penězma. Dneska mám velké plány, dneska bych chtěl koupit Magnuma, určitě, protože už ho určitě, prostě budeme potřebovat, já si dohnojím to velké pole a budeme to zaorávat. Takže to znamená, že já udělám tady to velké pole, dohnojím a zaorám. A potom můžu bez problémů zaorat, když vyjedu... sakra. Když vyjedu jakoby z farmy ven, tak po levé straně už je nachystané pole. Ono je skultivované a pohnojené. Takže já můžu bez problémů na něho pak zasadit zase kukuřici. Protože kukuřice je na pořádku dne, to je teď v kurzu. Prostě kukuřici budeme dělat přednostně, tak aby jsme mohli živit tu bioplinku. A kromě toho je z toho kvalitní vyvar peněz. No, nevím, jo, 8000, se mi zdálo, že to přibylo pomalu nějak. Tady už mám vleky zaparkované zase vzadu, pokud vidíte v zrcátkách. No tam v tom, dobré, otočil jsem se pozdě. Nevadí, příště, takže příště na to vám na druhou stranu, abyste koukli. Takže jsem vlastně akorát dodělal ten hnůj. A
A potom jsem si vlastně to tady trošičku uspořádal. Sice ten lis jsem tady ještě nechal, nevím proč jsem ho nechal zrovna tady. Přímo v místě, kde potřebuju fungovat. Takže jo, tam máme zaparkované ty vleky všechny. Budu tam parkovat vlastně všechny vleky. Mimochodem, říkal jsem v minulé epizodě, že se mi nějak nezdál zvuk, což jsem měl pravdu. Trošičku jsem si poladil mikrofon a kromě toho používám ty sluchatka a ten zvuk je úplně někde jinde. Divím se, že jste mě někdo nezhejtovali, že ten zvuk je hnusný. Takže nevím jestli... Ty vole, přesně 400 tisíc, vidíte to? Úplně přesně. Wow. Tato epizoda se bude jmenovat 400 tisíc. Jo, to je napad, 400 tisíc. Ale přesně, na nulu. Tak, pecka, to je znamení, že bychom si měli koupit novou techniku, což uděláme. Jinak Magnum, kdo chodíte na Facebook, posílal jsem fotku. Dal jsem si do něj převodovku. Takže je nachystaný na naši farmu, takže dalo by se říct v tom našem virtuálním světě, že jsem si ho objednal a teď už jenom čekám, až dojede. No tak to radši zvednu. Tak, OK. Práce s joystickem luxusní. Co se týče joysticku, co jsem psal na Facebooku, tak to platí. Pro všechny nevěřící nemusíte v tom nic hledat, prostě jde o to, že si chci koupit jiný joystick od značky, kterou jsem si fakt oblíbil a všiml jsem si teď, když to mám v praxi vyzkoušené, jak to teda je s tím joystickem a jak se s tím hraje, tak bych chtěl zainvestovat a chci si koupit ten Mad Catz. On stojí jednou tolik než Thrustmaster nebo Thrustmaster, ale já nevím, prostě jsem té značce jakoby hodně uvěřil. Mám od nich tu myš a ta myš je úplně bezchybná. A co jsem se dočet na forech a co jsem se bavil i s pár známýma, tak Mad Catz by měla být špičková kvalita, takže... Takže tak. Tak pokud by někdo chtěl více info na Facebooku, není problém, nebo se můžete zeptat v komentářích, ale spíš bych radši, kdybyste mi psali, když tak případně na Faceu, pokud byste měli zájem. Není problém, můžeme se domluvit, co se jeden zájemce už psal, že by ten joystick ode mě chtěl, ale... Víte, jak to je prostě. Naslibuje a pak to takhle dopadá. Moment, já uvažuju. Ne, dobrý. Dobrý. Takže to je všechno. Já to můžu všechno uspovat. A nakladač si zaparkujeme jo na jeho obvyklé místo, kde by měl být správně zaparkovaný, což je. No, já tam nejdu předem, protože nevím, jestli kolem toho lisu bych tam dokázal nějak. Dobře zacouvat jenom podle zrcátek, no, ale mohl bych jako teoreticky. Dobrá, necháme už to tak, aspoň se tam líp poleze, nepůjdu tam moc dí, ale... Tak, zamknu to. Kouknout. No a my se koukneme, já jsem říkal, že si koupíme ten fekal, takže to je on. Wienhof 20200 VT VTV. Krásný název, něco jako Lamborghini. Tak, Lamborghini myslím, jak byl ten název, LP 500 nebo 600, na 560 něco, ještě tam byly další dvě písmenka, takže takový jednoduchý název prostě. Já, jdem si pro něj. Asi jako první budeme vybírat hnůj, třeba z kravína, stejně je to úplně jedno prakticky. Takže prostě kam nás čumák zavede. Čumák. Tak. Fekal je tady. Já jsem si pak vzpomněl, že ten fekal jsem stahoval já, akorát jsem si ho zapomněl zkoušet, já jsem ho jenom stáhl a šoupl do modu a zapomněl jsem si ho zkoušet, takže jo, je moje chyba. Minule jsem byl překvapený, co to je, ale... Ale ten jsem si stahoval já. A líbil se mi z toho důvodu, že je pěkně texturovaný a další věc je, že... Nemá tak obrovitánské kola jako většina těch fekálů, nebo jako všechny skoro, fakt. A to se mi na něm líbí, protože já nevím, nějak, mně se to prostě nelíbí, to vypadá to
Asi to tak je v reálu, i když myslím si, že v reálu to až tak extrémní není. Myslím si, že by trošičku ty kola menší měly být. Dobrá, tak my teda zajedem k tomu kravínu. Ten kravínek všude stejný, takže... tady. By to tam mělo být? Jo, je to tady, je to tady. Jak rychle to... pěkný zvuk. Takže aspoň na něj koukneme, než se to doplníme. Vole, to se tam mají míchat při jednom, ne? Jinak dívám se, že systém je úplně stejný jako u Forshiritu a stejný jako u ZTSK. Je tady prostě vyvěva, ta vytváří skrz i tady ten systém trubek a hadic pod tlak, a nebo tlak. Já teda nevím, jak to úplně přesně jako v reálu je, ale jestli tam je nějaká klapa třeba, která... Ne, protože ta vyvěva se asi točí pořád stejným směrem určitě a... Nějakou klapkou nebo něčím se... přehodí celý ten systém a buď vzniká tlak v té nádrži nebo podtlak. A když vzniká podtlak, tak prostě... ze spod bude nějaký přívod, určitě bude ze spod. A nahoru vždycky půjde ten tlak nebo podtlak. Si myslím, já teda nevím. Nevím, k čemu je tady ta trubka, protože ta vede od zevnitř té nádrže a pak vede zase zpátky dovnitř, na vrchu. No, nevím. Negooglil jsem, takže nemusíte mě hejtovat. Ale já na to přijdu, abyste měli radost. Tak, kolik tam máme? 20 tisíc. Tak z 20 tisíci uvidíme, jak daleko dojedem. Nedíval jsem se fakt na tu rychlost. Jak by se to mělo vykládat, takže já doufám, že... Jo, tady ten průjezd. Díky za ten průjezd, Wolfe, protože vždycky zapomenu, že mám jet tady tou stranou, abych to měl blíže na pole. A díky tady tomu přejezdu se tam dostanu hned. Takže já vám ukážu, pokud jsem to až pohnojil s tím hnojem. Takže tady, teď když už je světlo, tak jde vidět ta textura hnoje, jo, teď to vidíte na zemi. Tady je textura hnoje a já jsem přijel tady po kraji směrem tady k farmě, otočil jsem se a jel jsem nahoru a tady už mi došel ten hnoj, jo, což je tady přesně. Takže teď se na to akorát napojím a zapnu to, nejdem. Ty vole, to ubývá rychle. Pojedeme zase na tu dvojku, těch 14 myslím, že je 13, 14 myslím, že je tak akorát, že to tak asi mělo i být. Vole. No moment, já to musím zastavit a podívat se, jestli to hnojí, protože já to fakt nemám vyzkoušené a... Jo, to je taková pěkná textura, jakože to pokrývá celý... Aha, pěkně to je udělané, to je udělané líp než ten hnůj, škoda, že to nemá trošičku jiný odstín, možná, že bych tam dal ten odstín... Moment... To má úplně obrovský rozptyl. Jakože odsaď až tady, až po tu druhou kolej. Takže, ty vole, no tak to já, no jasně, to až tady dostříklo někde. Ty vole, tak to má velký rozptyl, to nám vydrží do, to musím jako jezdit dál trošku od té krajnice. Dobrá, tak trénem. A teď už vůbec nebudu mít odhad v tomto případě. No, tady už mám zase ten hnůj, nevím proč. Jo, tady ho mám taky, moment, tak to ještě vypnu. Kde já jsem to vlastně... Já se otočím, 88%, takže tady jsme vyplitvali už 10%, což jako zas... Na druhou stranu jde to jako dost rychle, no. Tak vůči tomu rozptylu to je asi, by to tak mohlo, mělo být zhruba, ale... kde mi končí ten hnůj, sakra? Ten mi končí... Jo, tam už ho vidím, takže já si myslím, že teď to tam dostříkne. Já to zapnu a fičíme. Asi budeme jezdit tak daleko od toho hnoje, kam až moje oko dohledne. Asi tak bych to viděl. Každopádně vlastně tady je taková ta čára, nebo tady je ta hranice, pokud po kterou mi to vyšlo ten hnoj, což je větší polovina toho pole. Takže jakože dost se toho pohnojilo, dost. Myslím, ty vole,
ten hnu je až tady. Ježišmarja, já musím jet. No doufám, že jak pojedu zpátky, tak ta textura té močůvky bude viditelnější než hnůj, protože v tom se jako docela ztrácím tady. Až docela jako... No, uvidíme. Uvidíme, teď se otočíme, pojedeme zpátky, takže... No, jasně, už jsem zase moc blízko. No, ale moc se mi asi nebude do budoucna vyplácet tady klíčkovat kolem toho, když uvidím hnůj, tak se... sakra, kde je ten? Jo, on jde vidět. No, jako líp to vidět nejde. Škoda, že ten odstín je takový, ty vole, jak já změním? Já chci změnit odstín té textury. Já to musím nějak vymyslet, já se s někým poradím a... Ještě za jízdy, mi se to úplně ztrácí, ty vole, já to nevidím. Moment. Mě ten... Jo, on je tady, no. No jasně, ono to vidět jenom zblízka. Když se pokouknete, tak tady je ta hranice a... No, hodně se mi to ztrácí, hodně. No, chtěl bych to změnit. Každopádně by dneska... My dneska... Vypotřebujeme jenom... Jenom tady ten jeden fekál a já bych chtěl... Ty vole! Ono jde vidět trošku ta hranice, ono to je tmavší to pole, jako když se dívám do dálky, tak tam jde vidět, po levé straně vidíte tu hranici, ona je tak jako trošku jde vidět. Takže to zatím se budeme řídit asi tímhle a uvidíme, co bude do příštího dílu, tam bych možná pokud se s někým poradím o tom, nevím jestli to teda půjde, jestli to není v mapě. Ono by to asi, to vypadá, že to je v mapě obsažené ta textura, takže tam, ty vole, já vůbec nevím, už mě to štve jako. Tady, ta textura je... Jo, po tu kolej jsem říkal, že? Takže my bychom mohli úplně klidně takhle jet. 32%. A... No, možná jsem... Ty vole, teď je to tady ten hnůj. Močůvka. Ne hnůj, močůvka. Tady to trošku ještě zarovnám, protože v tom asi... Jo, tady už je hnůj zase. Vyjedu tady to zase vypnu a... Možná ještě těma kolem, aby se dalo řídit, protože ty koleje zůstávají potom na tom posledním místě, kudma jsem projel. Tak ještě bych mohl zkusit řídit se těma kolejema. Ty koleje jsou tady a ty vole. No tady jsou. No jasně, tady už je ten hnůj všude. Tak tam musím najít ještě kousek dál. Ty vole, to je problém. Jakože tam fakt nevidím ten hnůj, že bych se takhle naklonil a vždycky zblízka na to koukal nebo co. Ale ani tak to nevidím, a to potřebuji vidět kousek dopředu. A nevím, tady? Ty vole, je to možné, já se musím na mě podívat. No tady už je. A tady je taky, a tady je taky. Až po ce... Vole. Tady je. Tady je ta hranice, jak jsou stopy. Aha, ono se to ještě dokonce i nějak ztrácí pod nějakým úhlem, když koukám z vrchu dolů, tak je taková hustší a když se podíváte na tu stopu, jo, tak jak prostě se zvedám, tak ona se ztrácí trošku ta textura, takže možná, že i to by mohl být trošku takže problém. Tak já to tady někde vyprcám asi, na rychlo ještě a asi to budeme muset řešit. Ty vole, ten na houby, ta textura. Proč má stejný odstín, to je fakt na hovno jako. Já vůbec nevím, kde je ta textura. No a teď už tu je, před chvílí jsem ho neviděl, není, zapnem to. A asi... Jo, tam jsou stopy, takže někde... Ty vole, doufám, že to nečabrám na stejné místo, no to by mě asi šlak trefilo. Hej, já tady ten hnůj vidím normálně, moment, no jasně. Ty vole. Tam je, já ho vidím. Ne.
No tak tady to pole budou asi těžké vynechavky. Není náhodou lepší, i když to je taková jako blbost nereálné, první to zorát a potom to hnojit. Možná by to šlo zorát, pak skultivovat a potom skultivovaném pak ještě jezdit, no to je též blbost. Potom už by se jezdit asi moc nemělo, si myslím. No, tak to už tady dojedem, a jinak tam ten hnoj jde vidět, takže si myslím, že to tam ještě stihlo vyprsknout. Tak, stopy vidím tam někde, takže si myslím, že zhruba v těchto místech... No jo, už nám to došlo, super! OK, tak jedeme zpátky na farmu. Zaparkujeme tady ten fekál, tady ten zbytek si nechám až do příště, protože nás tlačí čas, už máme 21 minut. A já bych si chtěl dneska pořídit novou techniku. No, takže, a stejně ty textury jsou jako hodně na hovno, hodně špatné, takže... Já nevím, zkusím se s někým poradit, když tak mi písněte do komentů něco a nejenom hejty. Jakože jsem slepý a jakože to nejde změnit a že jsem blbec, že to nevím a takové věci. Jo, nevím to, no a co? Takže pokud byste měli nějaký nápad nebo víte jak na to, tak určitě budu rád za každou radu. Tak, zpátky, zaparkovat. Jinak kamera zase nezlobí dneska, hrál jsem asi hodinku předtím, než jsem začal točit a úplně v pohodě, takže předtím to byl nějaký trošičku fail. Možná napadlo mě, že záleží, jestli... Já jsem si totiž všiml, že možná lepší je prostě spustit ten program, ten face track, potom... Potom spustit hru, normálně načíst jakoby hru, tu uloženou pozici a potom se vrátit zpátky do Windowsu a nechat se načíst přes tu webku. Jo, že to je takové jako přesnější se mi zdá trošku, nevím, možná se mi to zdá. Každopádně my máme kolik? 300? Jo, já jsem koupil ten fekal, ježiš, já jsem plbec, ty vole. Moment! Kolik stojí ten pluh, který jsem si chtěl koupit? Já jsem chtěl totiž koupit pluh a to je tento. No, protože ten potřebuje 300 koní a máme 430 koňový traktor. Takže úplně bez problémů můžeme tady tahat tady ten největší pluh. Vogel. Jak je na tom ta bioplinka, moment, já se podívám. Jo, tady do toho koryta jsem si chtěl podívat. Ono je zase prázdné? Vždyť teď jsem ho doplnil. No tak jako... A mně se zdálo, že to obývá pomalu. Tak dalo by se to vyřešit tak, že já bych tam ještě něco šoupil do té bioplinky a potřebovali bychom si to doplnit do takových... A možná těch 400 tisíc úplně stačí. Takže bych to viděl takhle asi. Abych to viděl takhle, uděláme to tak asi. Ježíš, kde je ten lis? Zase. No tady je. Ty vole, proč se ho nepřeparkuju? Já jsem to mohl udělat, kdybych nekecal. Tak, kde ho mám? To můžu koukat aspoň do tohohle zrcátka. Já takové jako nefér, že se to dá tak rychle doplňovat ta bioplinka. Proč si to nebere pomalej? Ty vole, dá se nějak nastavit čas, aby to ubyvalo pomalej? To by šlo, ne? Já jsem minule říkal, že na to existuje nějaký mod, že? Martine, ty jsi mi to psal, myslím, Martin. Leskour. Neboli Marty. Takže Marty, určitě tě kontaktuju asi na Facebooku a tady to bych chtěl nějak poladit, protože jako samozřejmě je to pěkné, když můžu kdykoliv tam prostě něco šoupnout a mám z toho penízky, ale je to takové až moc jednoduché se mi to zdá. Tak. Takže možná by bylo fajn, kdyby to šlo doplnit třeba jenom dvakrát za den, to by nebylo vůbec špatné. No, že bychom si mohli vydělat denně maximálně těch prostě
30 tisíc, nebo teda 60 tisíc denně, maximálně. Takhle se můžete vydělat třeba mega za den, že? Protože když vám to rychle ubude, tak tam můžete zase šoupat další a další. A je to, začíná to být pak dost jednoduché. No, to se mi to kecá, že? Ale až budeme zase si lažovat, tak zase budu nadávat, že děláme furt to samé dokola, že furt si lažujeme už 3 dny. No, uvidíme. Prostě teď sklízíme to ovoce za celou tu práci na siláži, takže nebudeme si to sami sobě kazit. Každopádně, jo ty vole, teď jsem si vzpomněl, jsem si zasekl. My bychom mohli, až dobereme tady tuhle jámu, která už je za polovinou, už tam je hodně méně než polovina, takže my můžeme zase si udělat převozní akci a navozit si tu zbývající siláž z té velké jámy zase do tady té druhé a zase to nechat kvasit a mezi tím necháme dokvasit tu druhou, jak to vypadá. Tak kolik máme? No už máme 406, takže to si myslím, že úplně stačí. Aspoň teď pro ty věci, které já potřebuju. Opatrně, ok. Zase zaparkuju. Tak, to by bylo. No, a my teď jdeme na tu nejpříjemnější věc dnešní epizody, což je koupě nového stroje a asi toho jednoho z nejvýkonnějších, který se dá sehnat, asi tak. Takže Case Magnum 380CVX o výkonu 435 koní. A je to evropská verze, což znamená, že má přední hydrauliku. Takže máme ho doma. Minus 305 tisíc, zůstalo nám 100. A k Magnumu koupíme příslušný pluk, což je úplně ten největší a je to tento. Já jsem uvažoval si schánět nějaký modovaný, ale když jsem si ho zkoušel, tak jsem ji zdal úplně v pohodě, jako nevím proč. Nevím no, tak třeba časem, tento má záběr, tam bylo 6 metrů tuším, že? 6 metrů, třeba se najde nějaký třeba 8 metrový, který by pořád ještě ten Magnum mohl utáhnout. Moment, já to nebudu dál protahovat, protože už mě to jako trošku začíná dráždit tady ten lis. To ne, to co nedám bokem. No, jsem si to tam pěkně zaparkoval, tak to má vypadat. Tak. A šup tam. Vole, couvej. Moment, já ještě musím vyřešit jednu věc a to je tadle. Takže takhle. Super, a kam ho dáme? No, normálně zase tady do té škvíry, která tady zůstala ještě poslední místo a to je pro lis. Takže tak, jo, takhle. Tuj, ok. Tak super, to by bylo, já si tady zaparkuju i traktor. Ne, čovej. To lumpe. Hned to tady šoupneme, nevím jestli zítra uvidíme, co budeme dělat zítra, ale já teď mám tolik práce, že potřebuju to dohnojit, to jedno pole, a potom potřebuju vlastně, až to dohnojím, tak to budu orat celé, že? Já nevím, jak rychle to půjde, protože teď máme ten velký pluk s Magnumem a uvidíme, jak rychle to pojede a jak se to bude obsluhovat ten pluk a tak dále. Takže uvidíme. Myslím si, že by to mohlo jít rychle, už to za kamerou prostě s tím pohraju a každopádně, tyjo, ještě mi teď napadá, já budu potřebovat zase kultivátor nějaký potom, že? A hned po kultivátoru bych potřeboval zase secí stroj a my budeme dělat kukuřici. Dalších 91 tisíc. Dalších 91 tisíc, no to nic nemění, zase v příští epizodě nebo na začátku příští epizody budeme zase doplňovat bioplinku, takže to máme dalších 30 tisíc nebo kolik zhruba, plus minus. Takže teď máme 20, k tomu 30, to je 50. No uvidíme, jak to půjde. Takže tady je, to je náš nový Magnum. Já si myslím, že to je pěkný stroj, ty vole, to je strojovné jako.
380 CVX. Co se týče modelu, tak je úplně stejně vymodelovaný jako, nebo je na té samé úrovni jako ta Puma, kterou jsme doteď používali. Akorát, co mi na něm fakt štve a nenašel jsem takový model, který by to splňoval, je to, že nemá kyvnou přední napravu. Mě jako úplně, já nevím, ono to vypadá úplně jinak na celkově na pohled, když tím jezdíte, no a tak jako, co už no, zbytek je úplně stejný, tady celkově ty detaily a všechno vypadá stejně jako na Pumě a to samé je i v interiéru, takže když na to kouknem. Jo, i ten, jo, ta obrazovka je dokonce úplně stejná, na sloupku, jo. Chtěl jsem si říkal, co to je za obrazek, ty ženské tam, ty vole, to je zrcátko. Tak, OK. Kde máme pluh? Pluh stojí tady vedle, takže jdeme ho asi vyzkoušet, což? To pěkně zapípalo. To znamenalo, nešahy na nic, až přestanu pípat. Já. Zatneme si display a jedeme, máme tam jedničku. Převodovka je naladěna obdobně jako na Pumě. Opatrně, ty vole, to couvá jako... Ten výkon je tam znát, já jsem se dotkl plynu a najednou... OK, jdem to vyzkoušet. Začneme zase zhora tam. Protože tam jsem začal hnojit jako první a ještě ten spodek nemám dodělaný, takže začneme zase nahoře. No, celkově příjemný stroj, sedí se tady dobře, ten obrovský čumák, ty vole, oproti Pumě, jakože, no. Nevím, jestli se otačí to zadní kolo, jestli mi to vyšlo. Ne, to si, no jasně, ta závora, ona nebere prostě příslušenství, ona bere vždycky jenom traktor. No, tak to je v háji, ty vole, jak to mám otevřít? To ještě budu muset, hej! Všimli jste si, že v každém díle musí být nějaký aspoň jeden fail? A to třeba i když nechci. Vole, otevří se. Hej, já musím jít pro tu Pumu. A s tou Pumou prostě, nebo s něčím. Co tu máme? Řezačku. A to musím něčím otevřít. Ty vole, to je... Ach jo. Vlastně tu řezačku mám zaparkovanou. Kolik máme? 32 minut, dneska to trošičku protáhneme, ale nechtěl bych ho moc, protože už je trošku pokročila hodina a nechci, aby to video bylo moc dlouhé, protože ho nestihnu zrenderovat, jo, do večera, takže už tak asi na tuhle epizodu koukáte pozdě večer, kolem nějaké té 8. 9. Takže jako je to na houby, no, ale prostě tak to je. Nestíhám. Zítra jdu zase na trénink. Takže to bude taky jako docela narychlo všechno. Vidíme, doufám, že tu epizodu zítřejší stihnu. Tak, už to pojede. Nepojede? Ty vole. A jo, pojede, ono to na trojku se nerozjelo. No jo, ta převodovka nefunguje prostě. Je to jenom obyčejný omezovač rychlostí, není to převodovka. Tak, OK. Já jsem ho přehodil, cože? Jo, on je složený? Teda rozložený? Jak to, že je rozložený? Já bych ho chtěl složit. No, takhle by měl vypadat složený. Tyhle. Jo, já jsem zmačkl X-ko milém. Aha, tak moment, jo, pardon, tak to souhlovám. Teď je složený. Tak, OK, jedem. No, my vyjedeme podél těch, a my můžeme tady rovnou, stejně se to všecko zorá. No, koukám, že zrcátko neblíká, ale ty boční zrcátka se koukají někam úplně mimo, než bych chtěl. Speciálně to pravé vypadá. Ne, jde vidět trošku kousek toho pluhu. A tady to přední, které tady, tak kouká někam asi... Někam na střed. Na střed traktoru. Nebo mírně vpravo. Mírně vpravo, jo, tady už to máme pohnojené. Takže tady ten vrch už máme komplet celý. Pohnojený a teď už nezbývá než to zpracovat.
Tak, a já bych to viděl tak, že si to vezmeme podél krajnice normálně budeme jezdit, ne? Co? Odborníci. Ale já si kouknu dozadu. A my to potřebujeme složit na kterou stranu? Ono se to otáčí Bčkem. Bčkem, takže druhou stranu bych potřeboval teď, že? Si myslím. Mělo by to tak být, tam dolů. Jo, jinak tahle převodovka prostě nefunguje, když dám čtverku. Tak to nejede, jak je to možné, když ta převodovka nefunguje, to je nějaké divné. Když to má být jenom omezovač rychlosti. Ono správně, když je to jenom omezovač rychlosti, tak by se to mělo normálně rozjedat na plno, ne? Moment, když dám jedničku, tak to jede! Ty vole, to je nějaký divný omezovač rychlosti, jako nevím, no, ale prostě s tímto omezovačem rychlosti jsem spokojený. No, asi, jako ve skriptu to zapsané není a skripty nikdy nelžou, takže nechápu sakra, jak je to možné, ty vole. Moment, já se musím podívat, jak bere ten pluh. On bere, jo, od kraje, tak jak bych chtěl. On totiž vyčuhuje, tady jde zároveň s traktorem a tady mi čouhá tak metr, metr a půl vedle. Takže, jo, dělám to dobře, asi to vypadá, ne, co? Já si myslím, že to dělám dobře. Tak, ne, dopředu. Takže 8. A když zkusím dát... Zkusím dát dvojku, pojede to. 12, ale 12 je maximálka, protože on by ten Magnum měl je 14. Na dvojku. Takže 12 je tak maximum, co ten traktor dokáže vytáhnout s tímto pluhem. Takže takhle no, takže tohle mě čeká v příštích několika hodinách. Prostě orát jezdit nahoru dolů. A co bude v příštím díle, to se uvidí, kolik toho stihnu za kamerou a kolik toho stihnu v livestreamu. Livestream. Jak já to udělám tady, já bych to mohl tady zvednout. Uděláme to trošičku jako by v reálu, ten se tady zvednu. Najedu si tam z druhé strany, mezi tím si otočím pluh. Ne, já jsem ho složil. Nesložil. Jo, otočím si ho mezi tím. Najedu si tam z druhé strany a pojedu to samé akorát vedle. Jo, tak bych to viděl. A pak se tady vrátíme a srovnáme jenom ty okraje. Jo, tak to uděláme. Takže teď bych to měl úplně normálně najet. No je to někde tady, ne? Jo. Takže dolů. A jedeme. Ještě si musím trošičku odhadnout tu vzdálenost, jak bych měl je daleko od té brázdy. Ale... Ne. Moment, kouknu. Je to takové jako první jízdy, no prostě. Jo, vypadá to... No, vypadá to úplně v pohodě, že jdu docela přesně v té brázdě, takže jo. Takže pustili jsme se do obdělávání polí, konečně. Každopádně měním stanovisko, co se týče hnojení. Budeme hnojit těma přírodníma hnojivama, prostě močůvkom a hnojem, dokud je budeme mít. A když nám prostě dojdou, tak si koupíme normálně, v té době už bychom na to mohli mít, normálně ten rozhazovač hnojiva, nebo rozmetač hnojiva. Zlepšující úrodu na poli. Prostě když už nic jiného nezbyde, tak budeme koupíme tady ten buď tady ten, anebo jiný. Moment, a na co je postřik teda? Rozprašovače. Jo, to jsou dodatečné nádrže. Zvyšují konečný objem sklizně z polí. Ne, co jsem to... Ne. Sakra, tak teď jsem... Zlepší úrodu na poli. Moment, tak teď jsem trošičku z toho zmatený. Myslel jsem si, že to tak je. Že prostě hnůj, močůvka a tady toto, což je prášek, a dokonce i toto,
postřík. Myslel jsem si, že všechny tady tyto čtyři hnojiva způsobují to samé, že je lepší úroda, ne? Nepletu se? Je to tak? Já se ještě teda zeptám někoho, nebo hodím na Face otázku. Ale nejsou nějaké, že bych to jako teď pohnojil. Pohnojil, potom zoral a potom zkultivoval. A potom zasadil. A při tom růstu plodiny, když to ještě postříkám, tak to ještě více stoupne ta produktivita, nebo to zůstane už stejné, protože je to pohnojené od základu. Ty vole, tak jsem z toho trošku zmatený. No nic, budu to muset zjistit, protože pokud jo, tak určitě si koupíme nějaké ty rozprašovače, nebo teda postříkovače, a postříkali bychom to za tu dobu, co to roste. To by bylo fajn, si myslím. OK, tak jo, to by bylo pro dnešní epizodu všechno, myslím si, že ty vole, to je dlouhé ten pluh. Jako na to bylo fakt potřeba takový velký traktor, jinak by to nešlo. A upřímně nerad to přiznávám, ale tady s tím by si Fast Track asi nevěděl rady teda. Určitě by si s tím věděl tady ten Fast Track 8310. Ten by to mohl zvládnout, protože jo, protože pluh je na 300 koní a tento má 310, takže tam by na to asi stačil. Xtrata ne, no, Xtrava, jo, 230, ty vole. Xtrava 230, aha, já jsem si, že 200, no, to mi plete. Takže jo, tohle všechno, myslím si, že v dnešní epizodě toho bylo dost. Konečně tady máme očekávanou Pumu, teda, co to kecám, očekávaný Magnum. Chtěli jsme ho, mluvil jsem o něm dlouho, mluvil jsem o něm vlastně už na začátku té série, že později si koupíme Magnum, až si vyděláme dost peněz, což se právě stalo. A my teď budeme šetřit na... My teď budeme vlastně hnojit a orat a mezi tím budeme šetřit skrz bioplinku na kultivátor a secí stroj, což je teď hlavní priorita prakticky. Protože tohle pole a tamto vzadu, kde jde vidět vlastně ten kopeček, ta tmavá část, tak tam už to je zorané a zhnojené a nachystané na zasetí, takže tam... Tady na to pole a na to další posadíme kukuřice určitě. Kukuřice je zlatý důl pro nás, protože tím živíme bioplinku a bioplinka živí nás finančně. Takže jo, super, mějte se, co bude zítra, to nevím. Všechno se dozvíte včas na facebookové stránce určitě. A v sobotu počítejte s live streamem večerním. Myslím si, že ty dvě hodinky bych si pro vás určitě mohl najít a co budeme dělat v live streamu, to se uvidí, kolik toho stihnu tady za kameru, jestli budeme orát, anebo už budeme sadit kukuřici, nebo prostě uvidíme. Tak se nechte překvapit, jak říkám, ještě jednou více info na Facebooku, určitě to lajkněte tu stránku, pokud máte zájem sledovat, co se děje tady na naší farmě. A to už je teda pro dnešek úplně všechno, mějte se hezky a buď zítra, případně v sobotu, zdar.